Tak je 11 hodin ráno a já vyrážím na cestu. Tohle jsem připoutala, tak jsem připravená. Jediné, čeho se bojím, že to spadne a že zabloudím. Tak jo, tak zatím. 3. kilometr a já už jsem se musela převlíknout, protože je mi horko. Ten batoh je těžší, než jsem si myslela. Budu se hlásit každý 10. kilometr, tak tohle je můj první. Už asi teď jedu špatným směrem, ale rozhodla jsem se prostě tohle cestou, protože ji mám ráda. Kdo mi zakáže? Kilometr 24 a potkala jsem 70letýho cyklistu, který se mě ujal, ukázal mi cestu, směr a tak jsem se s ním bavila a byl v cyklistickém klubu, přijel ještě jeden jeho kamarád, tomu bylo 85 a dají si dneska jenom 70 kiláčků. Pohodička, takže to musím dát. Říkal, že tuto trasu už jel a že to dá hodně štěstí a že si to dám, takže mám jeho obdiv. 30. kilometr, to je tak nádherný, pane bože. Já jsem tak šťastná, že jsem jela. Jsem teprve na 30. ale pořád jsem šťastná. Což je dobrý, uvidíme za 10 kiláčků. 40. kilometr já bloudím, samozřejmě, protože tady je prostě jenom les, cesta a prostě jsem ztracená. A už teď mi to vychází, že mám další 120 km a to jsem na 40. kilometru. Takže mi to nějak nevychází. Ale v pohodě, mám to pod kontrolou. Jsem na 50. kilometru, dochází mi voda, potřebuji zastavit a doplnit. Tak za 2 kilometry jsem ve městě, tak se najím, doplním vodu a jedu dál. Čusík! Jako chtěla jsem zastavit na hezčím místě, ale potřebovala jsem si koupit vodu, takže jsem si koupila vodu. Doplním palivo a jedu. Kilometr 63. Posunul se mi baťužek. Mám úplně nervy, takže si to dát jídla a pak to vyřeším. Protože připevnit tam ten baťoch je těžší než celá tahle cesta. Já mám lunch. A pak musím šlapat dál. Čusík. Tak jsem se trošku odpočinula, dala jsem si oběd. Začíná mě trochu byla hlava. 70. kilometr bolí mě hlava. A zatím mám vodu, energie tak nějak ubejvá, ale ještě to není tak hrozný. Ale myslím si, že začínám být trošku frustrovaná, protože mi zbývá prostě ještě asi 80 kiláků. A já jsem to špatně propočítala. Ale to nevadí, že jo, protože jdu cestou, kterou jsem chtěla. Jo. Mám 72,5 kilometru. To se prostě nehlá, přijde mi, že šlápu tak 100 let už. Šlapu do kopce. A to mě teprve čeká 3 kilometry do kopce. Takže vlastně nevím, co řeším. Začíná pršet. Ale aspoň mi nebude teplo. 80. kilometr. Ty vole, měla jsem krizi. Musela jsem si dát svoje batátový brownies a byla to pecka. Pomohlo, vyšlápla jsem kopec a teď mě čeká pěkný stoupání. Teď si užívám poslední takový kopeček dolů a pak do toho budu muset trošku dupat. Tak jo, uvidíme, mám asi 78 km ještě, nevím, jestli to dojedu, ale už mám, budete 81. 84. kilometr. Tady jsem našla norskou vlaječku. Ta mě zachránila, protože jsem musela jet po hlavní silnici a tak na mě aspoň Norové nebudou troubit, když uvidí, že jsem Norka. Takže doufám, že na mě nebudou mluvit, protože to už by poznali, že Norka nejsem. A tak jo, teďko mě čeká největší výšlep. Tohle je součást cesty, trošku prší. Já se blížím ke 100 kiláčkům. Je mi fajn. Hezky spršká. Pohodička. Hell yeah! Mám 100 kiláčků! 10 Norwegian miles. Perfect. 120. kilometr.
130. kilometr. Umírám. Jedu do kopce už dlouho. Oh gosh. I don't know. Probably 130. Something like that. 140. kilometr! Už asi jenom 10 nebo 15, I don't know. Ale 150. kilometr. Já prostě nevím počítat, ale ještě mi pár zbývá. Ale už tak asi 6. Doufám, že jako vidím ten kopec nahoru, no, tak jako ještě mi čeká jeden kopec. Ale hej, to už dám. 150 kg, teď jsem v Brně a myju se tady obličej. Nejdůčkem hezky všechno. A taková čistoučka na noc. Mám si sprchu v oceánu určitě, no, moře. Den druhý a já se cítím skvěle. Konečně jsem zase připevnila můj baťoch. To je asi na tom všem to nejtěžší. A jedu si dát do města kafe a něco dobrýho. A pak uvidím, co dál. Čus! Snažím se dojet na vlak. A jako říkala jsem si, že mi to docela jde do toho kopce po včerejšku a pak vidím tohle. Ta cesta je zavřená a jiná nevede, protože po silnici jet nemůžu, protože jsou tam tunely a tam prostě nesmím s kolem. Takže úplně nevím, co budu dělat. I guess I'll have to figure out. Oh my god. This is crazy. Thank you so much. So, 22. kilometr, už jenom 2 kilometry a budu na vláčku a pojedu zpátky domů. And this is the end of my trip.